No už! Já vám to zkouším. Tak. A vaším úkolem je teď se dostat na můj úroveň, já se tam půjdu stoupnout. A vždycky musíš přeházet všechny ty věci do vedlejšího obruče, jak tady máš krásnou páju, můžeš ji sebrat a běžíš vedle. Jo. Patrika, položíš a mezi tím tam zase přiletěj, nebo jo. Tady budou nějaký vystárané. Jo? Tak pojď, jedeme, pojď. Vy můžete taky, jo? Vy můžete taky, kluci. A musíte odkrat, musíš počkat vždycky, až bude volný. Po jednom to přendavák, jo? Ty zatkyníš trochu. Ale nějak se tam hromadí. Já jsem zapomněl přihazovat. Ruky, pojď.